V rámci oslav 70. výročí osvobození připravilo Městské kulturní středisko Klatovy gala koncert orchestru Karla Vlacha s názvem Melodie, které nestárnou. Diváci se mohou těšit na přání teda pořadatelů, to si vybrali, máme několik typů koncertu. Dnes tady hrajeme Melodie, které nestárnou a jedná se o písničky nejslavnějších 60. let. Uslyšejí Potou skálu, Jde proud řeky Syčí, s tím začíná Helena Vondráčková, Marta Kubišová, Roudá se po měsíc, i s námou Kristýnku, Chtěl bych mít kapelu od Milana Chladila a celou řadu dalších písniček této éry. Já tady s tímto orchestrem vystupuji po několikáté, vlastně už spolu děláme několikátý rok, nejenom teda takovéto koncerty, ten dnešní má podtitul Melodie, které nestárnou, takže troufáme si tvrdit, že všechny písně, které dneska tady zazní, lidi nebo návštěvníci budou znát. Ale třeba konkrétně s panem Kaprasem, s panem kapelníkem, ten nám dělá dirigenta na muzikálu Mamma Mia například, takže se známe už dlouho a oba dva víme a myslím, že to budou vědět i lidi, kteří dnes přišli, že ty písničky jsou krásný. Některý z nich mají 50, 60 let a pořád jsou hezký a pořád nás je baví zpívat a nestárnou. V nejbližší době mě čeká, ježi, já se těším na prázdniny, na letní prázdniny, to já se hrozně těším, budu mít konečně volno. Točím jeden seriál, který se jmenuje Všechny moje lásky, hraju ve čtyřech muzikálech a chystáme, já to teda moc nechystám, ale mohl bych hrát na konci prázdnin v jednom filmu. Pořád takhle jezdíme s kapelama, zpíváme, hrajeme, moderujeme, takže mám štěstí, že práce je můj koníček. Pro příznivce této hudby chystáme více záběrů do našeho programu.